Dobrý den, já jsem Marie Procházková, jsem z vinařství Josef Dufek, Svatobořice a chci vám u nás předvést akonůžky firmy Bako. Mají součástí dvě baterky, kde nám vydrží těch 6 hodin. A výhodou v těchto nůžkách je, že vlastně už jsou vyrobeny bez káblů a baterků na zádech. Výborně se s něma pracuje, manipuluje při střihu. Vlastně jsou profi na střih vinohradů, ovocných stromků. Jasný, rychlý, čistý řez.